Je 7:09, přeji dobré dopoledne, se mnou ve studiu je frontman kapely Tři sestry, textař Lou Faránek Hagen. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý, dobrý. Já nejsem úplně skální fanoušek punku, ale vaše texty mě bavily odjakživa, tak si říkám, ten první fanánkův text. Kdy to tak bylo? Co to bylo? To já si pamatuju. Na škole? Bylo to v prvním ročníku na gymnáziu a to jsem tenkrát byl ovlivněný skupinou Pink Floyd v souvislosti, první a druhý ročník toho v souvislosti s výukou fyziky si pamatuju, že se jmenovalo Výchylka hmotného bodu z úrovně idiotů. A to byla první. A to je platné i dneska, ne? To byl zárumčivý text. A pak jsem přestal v podstatě, já jsem nepsal moc, to byl jeden z mála. A pak jsem začal hrát na bicí spíš, jakože budu ten hudebník a texty, vlastně k tomu jsem se dostal až ze skupinou Tři sestry, v 19 letech, jako když jsme začínali. A Výchylka ještě existuje někde ten text? To jsem ztratil, já se pamatuju jenom ten název, ale byl to takový moderný, jakože že jsem takový. Od té doby, co jste začal textovat pro Tři sestry, psal jste, co vás zrovna napadlo? No. Jakože člověk se tak rozhledne a prostě první, co ho napadne. To určitě ne, já jsem si to tak jako říkal, nějaký ty témata, třeba při jízdách tramvají do školy a takový, ty, prostě když byl ten prázdný čas a v různých situacích. A to jsem pak pracoval vlastně, když bylo potřeba udělat text, nějakou písničku. Takže to nebylo, co mě napadlo. To byly většinou věci, kde jsem jako to chtěl udělat. A pak přišla, a to dělám i doteďka, že mám nějaký, teď si třeba nahraju do diktafonu autem, když jezdím, že já se pořád pohybuju někde. To jsou koncerty, v Krkonoších jsem dílem jsem tady v okolí Prahy, takže hodně toho najezdím, takových 60 ročně. A tam někdy poslouchám muziku a většinou jako jezdím v tichu a spíš si přemýšlím. Když mi napadne nějaký spojení, tak si ho dám do diktafonu a okolo toho pak třeba postavím text. A co tam teďka je z poslední doby? V poslední době tam není nějak nic. Já jsem takový, já myslím, takový jako řekl bych vyčerpaný, ani ne tak jako z hlediska tvorby, protože jsme dodělali desku, ale tam by to furt šlo, ale řeším určitý zase změny v osobním životě, takže v podstatě je to takový náročnější období, že jenom tlačím před sebou to nevyhnutelné. Nejsem tak úplně, že by to samo tryskalo. Jo, nejskří to začíná. No a ono to jsou takový vlny. Prostě, jo. Ono pak jako, když je velká pohoda, tak to taky nejskří, protože člověk zlenivý. A já ze zkušenosti vím, že po těchto katarzích přichází období, kdy se to tam jako, kdy to tam jiskří a je potřeba to uchovávat. Ale k tomu sepsání pak dojde s odstupem. Jo, já jsem si procházela před tím rozhovorem texty Tří sester a zjistila jsem, že jsem léta, že žiju léta v omylu, protože u legendární písně Hrábě sednul jsem si ke stolu a začal pít, zahradu jsem proto nechal být. Zvednul jsem ty hrábě a řekl bábě na. A teď pozor, ta přichází to překvapení. A piš nám to s trpaslíkem hráběm. A já si celý život zpívám a žena to s trpaslíkem hrábě mám. A ještě si říkám, ten Fanánek, to je ale genius, to je verš. No. Jak působí lidová kreativita s texty Tří sester? A působí, jako nejrozšířenější je v písni Pianovka, kde je Highway King, tak oni zpívají Harley King. No to je všechno? To je úplně běžná, no jinak ne, já myslím, že tam jsou, a tohle je nejvíc takový fousatý, a že se to opakuje, takže se to pamatuju. Ale to a tam tak jako, my jsme v době, teďka ty texty jsou tištěný, takže oni si to můžou jako zjistit, když by nebyli líní. Eventuálně si to můžou na koncertě zpívat z mobilu. Můžou si to zpívat správně samozřejmě, ale za nás to nebylo. A my jsme měli ty nahrávky od zvukaře u těch skupin, kteří nevydávali oficiálně desky, a když je vydávali, tak někde nebyla příloha textová. Takže jsme odposlouchávali hrozný věci, jsme tam slyšeli. Že? Taky, my jsme třeba, jak byl Pražský výběr, tak tam bylo takový, v jedné písničce byla taková, jak oni říkali, ta svahelčina, to bylo pospátku puštěný, a bylo tam něco jako tak zhruba. A my jsme vyluštili, že tam je Gottwald byl špatný kněz. Že je to protistátní. A takový blbosti. A Abraxasů, co jsme si mysleli, že tam je. Takže to je i v téhle době, ale to přetrvává, protože kdo chodí jenom na koncerty a nechce si to číst, tak to slyší a má pocit, že je to správně. No ale textaři se zase s takovou zvukovou podobností docela dobře pracuje.
Teď no narážím jo. na vaše texty pro těžký pokondr, tam je to vyloženě lahůdka. Právě. A ty, nevím, jaký jiný jazyky, protože se v nich nevyznám, jestli tak jako chatrně domluvím anglicky, není to tak, abych v žádným jazykem to mohl porovnat, a myslím si, že ta čeština je na to přebohatá, že je tam spousta těch záměn, takové nebo znějících slov, který mají jiný smysl, a v těch pokondrech se to daří, že tam je ta angličtina, která zní ty anglické věci jako některý český. A ještě je to pěkný, když je tam, když se jakoby urazí hra na té písně, že to je romantická nebo taková státotvorná píseň a dá se tam úplně jako komunální satyra nebo nějaký přízemní text. Když je z I Like Chopin, mám rád Chopin. Ano, přesně tak. Přesně ten styl. Já se ještě vrátím k Hrábím, to je fascinující text. Kupky Sena, z nebe mi mává Ayrton Senna. Já jako už mnoho let nad tím žasnu a říkám si, co má ten člověk v hlavě za blbosti. No, to bylo v té době. A celý ten, ta písnička Hrábě, to byl rock'n'roll takový hravej, takže to bylo, to mě nějak napadlo. A to jsou věci, které nemůžu říct ani kdy a jak. To prostě šlo samo. A máte to pořád, tady tyhle ty věci úplně bizarní v hlavě? Já si myslím, že jo, jako poslední deska je toho důkazem, ale samozřejmě tam nějaký posun, který u mě byl jako, já bych tomu řekl, až jako příznivá fascinace smrtí. Jakože už jako mívám občas i názor s dílem Květy Fialové, která říkala, že se na to těší, že to ještě nezažila. Což jsem před 10 let říkal, co to je za blbost, protože člověk jako hmotař trvá na tom, na těch pozicích, ale najednou se nějak tak, nevím, něco se ve mně otevřelo, že s tím se snažím nějak tak vyrovnat a přijít blíž k tomu. Tak jsem mi udělal nějaký texty teďka na novou desku, který ale skupina nevzala, protože skupina není v tomhle rozpoložení. A já jsem to obhajoval, protože jeden ten byl jako hodně temný a já jsem říkal, že to není negativní, tam je přece to, tam je přece o smrti bílá, to už ta bílá barva je, a oni jako, že ne. A já jsem říkal, takový přání, ať se to stane mezi dvěma pivy, jo, ať mě odvede. Protože to je taky, že člověk nechce trpět, nechce, tak má okolo sebe ty vrstevníky, nebo i starší, a prostě kamarády, kteří tu a tam se jim přihodí něco, je trochu špatná nemoc, jo, a teď je vidět, tak jdou pryč prostě a i ty příbuzní, jako třeba tchán a za takových okolností, co bych nikomu nepřál. Takže se s tím snažím takhle jako vyrovnat těma textama, ale nemyslím si, že by to bylo negativní, jako že by tam byl. A kolik textů vlastně nepropadlo na novou desku Svobodu Řetkvička? No, těch textů bylo dohromady třeba, já myslím, že 30, možná 35. Fakt? No. To znamená, vy máte na 3 alba. A i těch písní. Vy máte teď na 3 alba písní? No, na 2 a půl bych řekl, ale já to chci slyšet. Je tam síto. Já to chci slyšet, uslyším to někdy. Některý propadli úplně, jako že se nesešla hudba s textem. Jako třeba, že byl dobrý text a hudba, že se nelíbila kolektivu, nebo obráceně, anebo někdy, že to bylo úplně takový prostě cesta vedle. Tak jsme je nechali jako do archivu, jestli se něco z toho zrecykluje na nějaký třeba, nevím. Ale většinou to je tak, že za ten rok, dva máme zase jiný myšlení hudební i textový a řekneme si, že se k tomu nebudeme vracet. A ten alkohol, to je pořád dobrý leitmotiv. A je, samozřejmě. Já si říkám, v psaní pro tři sestry jste asi nejsvobodnější. Už jste se někdy cenzuroval i pro tři sestry? Já cenzuruju, myslím, z pohledu toho, samozřejmě ne úplně dokonale, jak pak zjistím, a z pohledu toho, co by tak jako ty spoluhráči, jo, co by už bylo co moc. Co tomu řeknou, jo? Co by na ně bylo už moc, což takové se tam nehodí, protože něco tematicky není ani do těch sester. A mně třeba přijde, že smrtka mezi dvěma pivy je dokonale do sester. No, ale ku podivu nebylo to tak úplně. To já si myslím, že teďka budeme dělat s kamarádem Rostou Cermanem desku další. My jsme dělali v roce 2008 desku Jevany, která byla úplně žánrově pestrá, jiná, a i textově to byla malinko odchylka. To nedá si, že by to bylo něco úplně jiného, že ten hlas to všechno spojuje. Ale teďka právě chci naplnit zimu, že v zimě nemám moc co dělat, protože já jsem byl vždycky lyžař pouze vlažnej a teďka k ústáru mě noha bolí víc a víc, protože jsem nějak trošku ten oběh v ní zhoršil, takže po větší námaze to začne bolet prostě, takže musím odpočívat, takže jako nějak bych to sjel za strašných utrpení. Takže na tu zimu musím najít nějaký náplně. Jak se zabavit, protože my nehráme se sestrami. Máme 1-2 koncerty až do půlky března, aby jsme si tak odpočili, nabrali síly na sezónu. Takže to se chystám tam právě dát i něco, nějaký témata, který neprošly úplně. A zase nechci monotematicky, aby to bylo úplně takhle.
Takže ta cenzura tam musí být trošku v očekávání, pro koho to děláme, jestli ten dotyčnej to veme. Když si vzpomenu na Tři sestry, tak já jsem poprvé díky tomu, že bydlím na kraji Bráníka, zjistila, že existuje, a díky svému bratrovi, tak jsem zjistila, že existují Tři sestry v 80. letech, tak někdy v druhé polovině. Ano. To tak sedí časově. Vy jste hráli po hospodách a pak najednou jste přeskočili do sportovních hal po roce 89. Já jsem vás viděla poprvé na koncertu Pro všechny slušní lidi. No to jo, ale to přeskočili do hal, to Pro všechny slušní lidi, tam byl kde kdo. No to já vím, ale... A my jsme tam měli tři písničky. Já vím, ale mě fascinuje, že najednou tenhle hospodský ansámbl prostě se stane profesionály ve velikém prostoru. No to bylo jako, abych řekl, ke koncertu Pro všechny slušní lidi, tak to bylo... šílenství revoluce, že těch změn, kdy tam najednou mohli úplně všichni, zakázaný nejvíc a ty neznámí, všichni byli co nejdál od režimu, tak tam byli. Takže jsme tam dali nevalnou úroveň tří písní, měli jsme náhradního bubeníka, že byl na vojně. Z toho záznam jsem tady, že by z toho měli mít v archivu. Jak třikrát začínala jednu písničku, já to omlouvám a říkám, máme novýho bubeníka, Vencu Kotelníka. Což byl opravdu Kotelník z Bráníka, který když si hrál na bicí, taková mánička. Nikdy s náma neskoušel, říkal, ale pojď s náma, je to jednoduchý, tam, tak no. Takže to byl punk se vším všudy, byl i to punk naprosto se vším všudy, já jsem viděl nějaký fotky z toho, já mám normálně nějaký triko takový na sobě, naprosto civilní, že my jsme se to dozvěděli vlastně ten den, když jsme byli na bábě, jsme posedávali někdo doma, tak jsme se jako dali dohromady, bylo to opravdu v důsledku revoluce, ale pak se naplnilo to, že postupně jsme se dopracovali třeba do těch velkých, že jsme byli několikrát v té hokejové Sparta, jak je v Holešovicích a jednou v O2 Areně, jakože sami, jako náš koncert, což je, myslím, úspěch veliký. Na domácím písečku, myslím, že nic většího, jako dají se samozřejmě dělat vypich jako kabáti, tak to ještě ne, ale tak měli jsme asi 11 000 lidí, takže to je dobrý. Překvapivý taky vzhledem k tomu 80. Já se ještě vrátím k tomu textování. Kdyby vám někdo tak na přelomu těch 80. 90. let ještě před revolucí říkal, ty budeš jednou pro Karla Gotta psát písně a s Michalem Davidem budeš psát muzikály. Co byste mu řekl? No, že je to nesmysl úplný. Ale to bych řekl na spoustu věcí, které mě v životě potkaly. Například? Já se čím dál víc... No, jak těhle z těch profesních, protože jsem byl na stavební fakultě, měli jsme takový zájmový soubor, aby jsme mohli chodit na pivo, takže jsem se viděl někdy, že budu pracovat ve stavebnictví a asi, že budu ženatý a tak. Ale netušil jsem tyhle ty zvraty životní, jednak tady to setkání se spoustou lidí, potom různý vztahy s těma ženama, jo, a takový zvláštnosti. A čím dál víc si uvědomuju, že to člověk nemá úplně ve svých rukách. Že já jsem třeba hodně tvrdohlavý a některé věci musím zlomit a dosáhnu svýho. A pak ten vesmír mi to postupně vrací, že to tak být nemělo. A můžeme být konkrétní? Já vím, že jste trénoval jednou na paralympiádu, tak nevím, jestli se bavíme třeba tady o tomhle z toho. Zrovna tak, a to jsou takový ty větší, to jsou věci, kudy to jako i prostě člověk, že už to nezlomí, jo, že může chtít sebe víc, jak se vždycky říká, vůle, odhodlání. Ne, je tam to samozřejmě, jo, a musí tam být třeba v tomhle případě genetický předpoklad. To znamená, že to vesmír, Bůh, ať se to kdo, jak se nazve, vyšší moc, musí to chtít. Takže u mě to bylo, že jsem plně trénoval. Dobral jsem si, že jsem veliký, dostal jsem se v tréninku na nějakých 154 kilo, což ale bylo málo na to, co bych potřeboval. To byl silový trojboj, že jo? No a u nás to bylo redukované u těch jako para na bench čistý. A já jsem zjistil, že v Atlantě nějaký Turek, protože tyhle ty národy tam, Irán, Teherán, takový, jo, i tyhle republiky, bývalý svazový, tam jsou siláci, jo, hodně. A vezme to Turek na vozejku, to znamená, že jenom vrškem, ten se vůbec nemohl zapřít nohama. 240 kg v mojí váhový, což dělají normálně zdraví trojbojaři jako velký úspěch. Dělají i 300, 280, ale tam jsem zjistil, mě začaly bolet lokty. Takže i když jsem měl výživu, měl jsem peníze na ty doplňky a všechno, mě začaly bolet lokty a byl konec prostě. A pak jsem viděl v Krkonoších, jsem párka, ještě ve 14. roce to chtěl obnovit a chodil jsem trénovat. A tam je kluk Kuba Sedláček a jeho otec Tomáš Sedláček a ten starší ve veteránech dělá nějakých 165 kg v 52 letech a mladý zvedák 240 a v trojboji sbírají medaile, nemají v podstatě peníze na tu výživu, takže sponzory mají, aby mohl vůbec, takže jí kolínka, rejži úplně postaru, chodí do práce a je to mistr Evropy, snad už světa dokonce. A tam to prostě, tam to bylo daný.
že to tak má být. Jo. Jo. A to jsou, a tohle to člověk jako i v těch, jo, že takový to v 90. letech to ražený, že když něco chceme, tak to dokážeme. Kde je vůle, tam je cesta. Ono to právě není úplně pravda. A, on se to, a proč se, to do nás pořád tlačí? A i když se to dokáže, jo, tak jako ty cíle takový. A teď budu šťastný. Já jsem si taky říkal, prostě v té době před lety pro mě byl Karel Svoboda nejúspěšnější člověk v naší branži a chtěl jsem něco podobně. A pak jsem s ním dělal muzikál, s Michalem Davidem několik muzikálů, se Stevie šli, teď to generovalo nějaký peníze, ale mě ty peníze žádný štěstí nepřinesly. Ani ty předměty, ze začátku to bylo jako fajn, jsem si říkal, dobrý, tak ještě tady zahrnu, koupím si větší auto a lepší motorku a barák. A najednou, no pak jsem viděl toho Karla, který už měl úplně všechno. A seděl tam takhle v té, když jsme dělali Goláma, tak seděl v té sedačce, byl úplně prázdný, viděl co se sebou. Byl nešťastný člověk. Co pak si myslíš, že mám věk na to, abych sváděl nějaký školačky? Je to moje dcera. No ovšem, ovšem, že je to moje dcera, no a co? No, malá, milá, moje, malinkatý děťátko. Lou Fananek Hagen, to tam patří, to bychom měli říct posluchačům, kteří neznají úplně Tři sestry, je, že k tomu tyhle ty věci prostě... Ano, bývají tam ty, my tomu říkáme propojováky, jsou z různých našich oblíbených filmů a hlášek z filmu převážně, tentokrát tam velmi je Jean-Paul Belmondo. Je tam na hodně místech, to je pravda. No. Tahle píseň předpokládám vznikla někde na pouti. No, ta inspirace byla tam samozřejmě. Mně napadlo to nafouknutý hrad, že to je spojení hezký, že, ten, že to, ta, tam taková ta romantika, ta důstojnost toho hradu, jestli? Ano, přesně tak, to je nafouknuté, je to vlastně ten rytíř, tam, který objíždí ty štace, což je romantika do teďka, samozřejmě pouť a kolotoče, to je do teďka romantika, i když jezdí, už mají kamiony, obytňáky mají a docela se tam jako kalí. V té partě, já neříkám, že všichni, ale dost, takový. Já tak jako okukuju, protože mě to lidi zajímají, když jsme třeba na pouti s dětma, tak jako to tak jako na to koukám, jak to tam chodí, jak mají ty vazby, je to zajímavý, samozřejmě svět samozřejmě a tady je to takový ne, tak zamyšlení na tom, no, jak to tam chodí zkrátka. Já mám prosbu osobní, dlouhá léta dumám nad textem Adamiti v Londýně, známe se dlouho, já jsem se nějak nikdy nestihla zeptat, jestli tahle píseň je podle skutečných událostí. To je vlastně přebásněná historka z roku 2007, kdy jsme přijeli z Manchesteru do Londýna a měli jsme druhý den koncert, dva koncerty, jeden v Brightonu u moře a druhý v Londýně přímo. A my jsme jeli z Manchesteru autem, což byla chyba asi, protože ta cesta byla dlouhá, vez nás nějaký promotér a jel jsem já, kytarista Zdenal a Franta Vrána Bubeník, jak, když jsi viděla klip, tak tam jsme takhle my tři nakreslený, hezky, jako animovaně zpracovaný. A jak jsme popíjeli po cestě vodku, na každý pumpě jsme si dokoupili, a tak jsme přijeli do Londýna v hodně podroušeném stavu asi v 6 odpoledne. A my jsme v té době měli období anabitismu, že jsme se slíkali. Prostě najednou Vrána třeba... Prostě to přišlo. Vrána z něčeho nic najednou seděl za bicíma nahej, on se třeba slíknul během hraní. To je dobrý, no, se člověk najednou od toho mikrofonu otočí a tam nahej Vrána. A v hospodě a technik náš taky najednou stál u bedny a neměl nic na svém, jenom ponožky. A to nás popadlo v tom Londýně, a že jsme okořenili, že jsme tam viděli malý bagříky, kteří dělali výkopy pro telekomunikace a Vrána říkal, to je bagr Kubota, to já jsem vždycky potom toužil, jak jsme lezli a snažili jsme se nastartovat bagr. To se nám naštěstí nepovedlo. A o kus dál nás už přijel Anton, policejní, protože nějaký jogující lidi na nás zavolali policajty, že říkali, že jednak nás slyšeli, jak mluvíme, jak říkali, že jsou tam nějaký Rusové, všude, i v Americe, že vás mysleli, že jsme Rusové. Já mám ještě tu nohu dřevěnou, jakoby, tak vypadám jako veterán z Afganistánu. Tak je to takový, no ještě ta řeč divná, takže Vrána skočil šipku do křoví, ale měl schovanou hlavu a ramena. V podstatě bylo všechno na tom trávníku. A my se tak naštěstí jako podsulovali, nebyli úplně přísný, a my jsme teda takhle drželi ty šaty a říkali jsme, jako, co je za problém, a my říkali, ať se oblíkneme, ať ukážeme ty ID. A tam to hajci chytneme a oblíkneme, protože on dělal, že tam není a všechno mu koukal, měl ten zadek vystečený. Takže naštěstí nás propustili a my jsme pokračovali v tom do nějaký hospody krajanský, jsme zase slíkli a tam řekli, že nám nic nedají. A to byl vlastně konec, ale pak nám řekli, že jsme mohli dostat 3 měsíce za asociální chování jako ve velmi zrychleném řízení, jo. Což by ohrozilo turné, navíc probrat se v Kocovině, proto jsme mluvili o tom Tauru, asi bychom neseděli v Tauru.
Ale bylo to takový riskantní historka, jedna z divočejších. Nad hlavou mám auru, procházím se po Londýně, zřejmě skončím no, v Tauru. Tak to je přesně. Ne, to je prostě nádhera. Říkám si, taková zábava byla v té vaší kapele. Všechno je za něco. Za všechno se platí. I za tady tu srandu pod vlivem alkoholu se určitě platí. Ale ještě se pořád dobře bavíte ve Třech sestrách. Jo, jo, určitě. Přetavilo se to trošku jinam. Občas samozřejmě jako není to, že bychom byli spolek abstinentů, ale už tyhle ty divoký roky minuly. To byl rok třeba 6 až 10, bych řekl. Jo. Takže to bylo období adamitu. Teď je nějaké období, které by charakterizovalo Tři sestry? Nějaké? Teď je to takový, že se nám hrozně dobře hraje, že Franta Vrána Bubeník omezil konzumaci, takže hraje jako stroj, jako hraje dobře a nikomu se nestává, že by nezvládl výkon. To mě a Bubeníkovi se to stávalo nejčastěji. To byly problémy, že ty lidi občas toho nemohli mít úplně takový prožitek jako někde jinde, kde jsme byli v lepší formě, ale asi to k tomu patří. A to už teďka právě není takhle, ale baví nás to o to víc, že ty koncerty jsou hezký, ty lidi to baví, nás to baví. A mě vyloženě teďka právě, jak jsem mluvil o té zimní pauze, tak mě se vůbec jako nehodí, jo, abych teďka hrál furt. Koncert vánoční kapely Tři sestry. Já se přiznám, několik koncertů jsem zažila, ale od vánočního koncertu bych čekala nějakou trošku vánoční romantiku, vánoční píseň. Bude něco toho 22. My jsme vánoční písně měli asi 2 nebo 3, ale na vánoční koncerty je nedáváme, protože oni nebyli tak úspěšní, ale byli v tom hlavním playlistu. Na vánočním koncertu bude premiéra klipu Pomeranč, který jsme točili, který se odehrává jakoby v Blázinci, takže tam vypadáme všichni hezky. Je to opravdu, na ten se těším, my ho uviděme taky až tam, protože jsme ho točili, my jsme ho točili před asi týdnem necelým, takže se to stříhá do poslední chvíle a tam bude zahrán naživo Pomeranč i s tím klipem a křest alba proběhne a jinak budeme hrát takový ty z novýho alba asi 5 písniček a jinak ten průřez s tvorbou oblíbený. Mě píseň Pomeranč trošku překvapila. Já jsem sice říkala, nejsem úplně známka punku a příznivec tohohle stylu, ale najednou na tom albu na Svobodě Řetkvička je poslední píseň, s kterou já si vlastně nevím rady, protože si říkám, je to Ploužák, nebo co se jim to jako stalo v té kapele? Je to takový pokus o náš Ploužák, takže takový střední tempo to je a je to takový hodně poklidně, jsou tam hezký kytary k tomu a je to takový duet Supice a já o tom, jak se potkají lidi v nonstopu. A povídej si a pak spolu usnou na lavičce, takový je to úplně... Taková romantika, ale po vašemu, no. Jo? Romantika po našem, ano, přesně tak. Je tam celý ten, je to letní vyprahlý město a taková hezká písnička. Tak. Pojďme na otázky našich posluchačů. Pavla píše, budete letos v květnu v Pardubickém pivovaru? Za 10 let jsem vynechala jenom jednu. No tak vzhledem k tomu, jak to už je tak 10 let dokonce, já vím, že tam jezdíme pravidelně a věřím, že to bude i nadále pravidelně. Dál dotaz na fanánka, jak došlo k nápadu na výlety po Evropě na 4 školkách? O, to jsem se připojil k partě, která jezdila do Rumunska, takže to bylo Rumunsko a pak jsem byl na 4 školce ještě v Maroku s motorkářema před asi 8 lety, tak to bylo krásný. Písničce Kovárna jste ve středu, čtvrtek, pátek, v sobotu i v neděli na kovárně a já už se několik let chci zeptat, píše Petr, kde jste v pondělí a v úterý? No, v té době jsme v pondělí a v úterý mohli být na Zdráhalce, což byla nynější hospoda u starého pivovaru, protože kovárna měla zavřeno. Dana Příbram, jakou českou kapelu má váš host rád, po případě na koncert jaké české kapely by Loufanánek Hagen šel? No v současné době, jak už jsem mluvil o té fascinaci smrtí, tak jsem objevil Prago Union, že má desku 2 roky starou, která se jmenuje Smrt žije, což je fantastické, je tím protkaná a je to výborný, to jsou texty naprosto dokonalý. Tak to jsem si i říkal, že kdybych někdy měl čas a bylo to v okolí, jak tam, že bych zašel, protože to se mi moc líbí. Co vás tak fascinuje na té smrti? Nevím. To nedovedu definovat. To neznám, o to, že člověk asi, neví, co bude potom? Asi ta součást, že je to prostě součást života a proto se mi líbí, že smrt žije. A tak je to. Stál jste někomu blízko ve smrti? Ne. Takhle akorát jsem vlastně s babičkou jsem se loučil asi den před tím, než zemřela. Tam už to bylo jako, tam jsem měl pocit, že už je jako na druhém břehu. A jsou to prostě... Je to zajímavá věc, když jsem o tom, to přichází s věkem asi, s věkem
A to musím říct, že se cítím úplně dobře. Jo. To není, že bych jako už byl blízek, to já nikdy nevím, ale nemám žádný symptomy, že by jako se to hroutilo, kromě té nohy, která mě bolí víc, než bolívala, tak já můžu vypít, sníst cokoliv, nemám žádný léky. To, nevypadáte ve formě. No, tak jako já si to myslím, jak chodím udržovat se, cvičit, samozřejmě toho sportu neudělám tolik, protože ta noha opravdu tomu nepřeje moc, ale z toho, co dělám, tak mi to jde, prostě zvládám koncerty, můžu vypít pivo, můžu vypít panáka, sníst mastnou klobásu a nic. Jo. Takže to není, že bych jako se chystal už já zrovna, ale člověk dospěje do toho stádia, kde se to začne připouštět. A u mě je to i s tím, jak jsem taky nakousnul, s tím, že už mě neuspokuje vůbec ta hmota. Řekněte. Že už takový ty, jako někdo chce jako jet ještě dál, než byl a chce si koupit větší ty věci, nebo ještě, aby byl lepší tím nějak, tak mě to jako neuspokojuje, ale na druhé straně jsem takový ve stáří, že jsem poloblbej. Jo? Ani blbej, ani chytej. Že to jako vím, ale nemám ještě ten přestup do toho osvícení. A to je zoufalý. Já bych mnohem radši byl jako v uvozovkách blbej, že bych se těšil z toho, že si představím ještě místnost a ještě bude placatější auto a takhle bych se dožil, až mě trefí a budu šťastný. Ale tohle to je, musím říct, že je to utrpení. Ten přechod, jako já myslím, oni tomu říkají, to černá noc duše. Rozumím. Není jistota, že v tomhle životě se to stane, protože jak si všichni myslí, že pojedou někam na východ a bude osvícení. Přijde guru. To potká tak málo lidí. Jo, já jenom doufám, že ten počet životů pozemských bude zkrácený tímhle tím utrpením. No, já u toho stavu poloblbosti mám největší hrůzu z toho, že to nepřijde. Že ta moudrost se jako nedostane. Já už si taky, ano, ta jistota tam vůbec není. To byla velká odměna. Aspoň se přiblížit tomu. Aspoň aby zavěkne. Teďka mám rok, dva, že jsem takový, a je to i v těch textech asi, který i v těch názorech na život, že kapelník Magor tomu říká, že je to deprese a nihilismus. Není. A já to zrovna teďka tak nějak jako pociťuju, jako, že to na někoho, kdo si jako dodává, že to je dobrý všechno, že tak má být, tak to působí asi rozkladně. A já si nemůžu pomoct. Já nevím, jestli jsou Tři sestry punková kapela. To je takový... Je to kliše, tak to přeskočím. Ne, že to je těžko definovatelné. Mm-hmm. Jako k tomu patří trochu, ale my jsme nikdy neměli takovou tu politickou revoltu punkovou, jako tu anarchopunkovou, takže některý ty pravověrní punkáči by nad námi jako odslusli, že nejsme taková punková kapela. Zase z hlediska kapel, který se cítí být víc na nějakém místě, tak jsme punková kapela. Takže je to takový, no. Dobře, abych to řekl, Tři sestry jsou úplně jasný a lidi vědí, na co jdou. Životem jsme punková kapela určitě. V čem jste do dneška zůstal punkáčem? Já si myslím, že je to v tom, že mám ten život nalinkovaný, takže mám některé věci, tak tvrdohlavě odmítám. Jedna věc za všechny je třeba, jim ponižujou kontroly na letištích a proto nikam nelítám. Takže se bá letadla, ale prostě radši zůstanu prostě svůj. Tím, to znamená, než, aby... vy odmítáte projít rámem bezpečnosti. Ano, tím celým, jak tam jdu už jak do tábora, já se to zaplatím, ještě já jsem takhle ponižovaný, musím se celý slíknout, případně mi vemou nůžky na nechty, když si zapomenu, nesmím si vzít vodu svoji, to je opravdu. Pardon, jak to máte s nohou? Noha vypíská právě pořád, že má kovový komponenty, což jim říkám, stejně, prostě to vždycky zapíská v tom rámu, takže musím do trenýrek a je to špatný prostě. To je jedna z věcí prostě. Takže... Já se na to ptám, protože pankáči většinou stojí proti systému. Tak ano, jak stojí Loufaránek Hagen teď vlastně v současné době? Ale to je ve všech těch mých názorech. Já to tam trošku slyším, ale jenom se na to ptám, jestli slyším dobře, nebo jestli třeba... A já to všude říkám, prostě, že ten systém nenávidím úplně. Nenávidím politiky všechny, jako od jednoho přes druhého. A je to úplně bolestný v tom celém, jako, jak ten svět, jak ty party finanční chrliči výrobku, jak to úplně zaplevou. Ta planeta je opravdu umírající. Já jsem si nikdy nemyslel, nejsem velký ekolog, takový ten, že by někdo pomáhal šnekům přecházet, ale vidím to v těch zásadních věcech, jak to prostě je špatný a tady se veselé tancuje pořád dál, chrlí se další věci a řeší se blbosti. Jo? Je to
ten svět nemá vládu a on se sám nějak poradí, ale teďka je to takový, že bude potřeba nějaká očista. Mm. Musí být katastrofická, ale tohle už je překonaný systém, co teďka dožíváme. Je to tak, no. Já přemýšlím, jestli má cenu skončit v tuto chvíli optimisticky, ale možná úplně ne. Optimisticky to je, já si myslím, že ta cesta nebude, jako, že bychom všichni vymřeli. On tady včera jeden historik říkal, že je to přechod jednoho systému k druhému, takže to je to transformace. Já to cítím, já jsem to neřekl tak, ale je to tak. A myslím, že nemusí být bolestná úplně, jako si lidi představují, že vybouchne něco, to nemusí být tak, ale prostě staré řády pominou. To je hezká věta, před Vánoci baví mě. Loufanánek Hagen byl hostem Radiožurnálu. Děkuju za novou desku, mně se líbí. To je fajn, že se líbí. Pozdravujte tři sestry, ať se vám daří. Tak jo, mě se hezky. Panánek. Je výborná, přeje hezký den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.